Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Rozet s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper z nového DLC. Better Safe Soul, pojďme zachraňovat duše, ano. Co rozhodně děkuju za, tam byly dva takové krátké příspěvky, že ty mrtvoly, abych z ní mohl extrahovat duši, tak jsou, musí být úplně jako super čerstvý, to znamená ani neuskladněný tady na těch paletách. Což nevím, jestli ta hra vyloženě někde jako by mi jako sdělila. To si nejsem jistý, no každopádně to děkuju za info. To mi přišlo takový jako nejasný. Ale jo, jako abych tam měl tyjo, A4 s tím, jak fungují věci, které já ještě ani tady nemůžu vidět, ani jsem se s tím ještě nesetkal, to se na mě nezlobte, to není. Můžu tam dělat víc mrtvol? To není něco, o co mám zájem. Tak, ale za tu mrtvolu děkuju. Je to teda škoda, já nevím, jestli to je záměr, protože jako tyhle ty palety by měly nechávat, by měly uchovávat, že jo, ty mrtvoly čerství, takže asi je to záměr, no, co se dá dělat. Já potřebuju plus červenou. Máme tohle, 2 plus červený a pak odebereme ještě tuk. No jo, to je taky na prd, No já do ní můžu něco vrazit, aspoň, bude 7. Mám minus bílou někde? Ne, jenom plus, ok. Já můžu do ní něco vrazit, střeva tady tyhle, třeba do ní můžeme vrazit a bude 7. Což jako ve výsledku není tak úžasný, ale co si, jako, není to ani tak hrozný, no tohle je strašný, to vezmeme pryč. Tak, takže opravdu budeme muset brát, jakmile to vyplivne ten přesně tady. Aha, nemůžu to tam dát, ok, no škoda, myslím, že tam můžu nacpat víc mrtvol na sebe. Tak jo, počkej, úlomek prvé, že jo, úlomek není, wow, ok, úlomek není, dobrá, tak úlomek asi není vždycky. Mám já tady to? Nemám. Vždycky zapomínám nějakou mrtvolu. Tak, ano, můžeme extrahovat duši. Musí to být fakt úplně echt čerstvý, no. Tak. A uskladnění hold nehraje roli. Tak, to necháme tam, to je jedno. A půjdeme sem. Tady dáme červenou kůži, potřebujeme. To mi moc nepomůže. Můžeme udělat tohle? Změní to z minus červený na plus červenou, nebo to bude 0 teďka jako technicky za to? Změní to na 0, OK, takže ještě jednou. Ještě jednou. Tak to budeme potřebovat, ale jako dost mrtvol, na ty úlomky a všechno. Tak, ono to trošku vyléčilo, ale ideálně, kdyby to nemělo tu bílou lepku. Jak se zbavit bílý lepky, jako to nevím. Jo, počkej, já potřebuji ještě bílou tu. Bílý maso, ne? Bílý maso potřebuji. já mám tohle, ježišmarja. Ne, počkej, to vlastně ne, to nepotřebuji. Tohle. Jo, a můžu tam dát? Tohle? Můžu. No, to vyléčí víc než tohle. Zajímavé. Děláme to takhle. Tohle teda zapálíme. Dobrá, dva úlomky a vyléčená duše. Tak. Tak a teď mi prosím pěkně řekněte, že se můžu dát zombíky a že se o to budou starat zombíci, protože tohle... Asi jediný, co mi to umožňuje, je craftit na dálku v podstatě, že jo. Počkej, technologie, odemkneme nový technologie, ještě tohle z toho můžeme odemknout. Co to je? Extension healing from wrath and extension healing from gluttony. Oh, takže uvidíme vlastně, co za orgány potřebujeme. Jo, ok, super. A teď můžeme odemknout všechny tyhle ty nesmysly. Mě to vrací furt zpátky, zůstaň tam.
A můžeme odemknout i tohle, třeba, co já vím, že jo, 30 vděčnosti, proč ne. Jasně, takže tady bude lenost, ta, ježišmarja, smilství, nebo jak se to, přesně říká, a závist. Tak jo, dobrá. A tahle ta mrtvola co? Z tebe jako moc toho neudělám asi. Hele, tyjo, to je dobrý, srdce je fajn. No a krev a tuka vezmu a bude to 3, 4, 5. A pak tam přidám něco a bude to 7. Ew. A to nepřidává, ale škoda. Minus bílý tady už nejsou, no, tak co se dá dělat, tak budeme sedmičkovou mrtvolu zase mít. Já nevím, ty sedmičkový mrtvoly jsou takový, jakože asi na hranici, no, horší už bych tam nedal, šestkový už bych tam asi nedával. Šestkový už je asi moc blbý. A teď otázka, jestli mám srdce plus 2. No, mám, ale to jsem možná neměl dávat, jo. No, takže tak, pum, sem, dobrá. Tady já můžu udělat taky ten soul receiver, já ho musím udělat všude a to se mi teďka upřímně moc nechce se s tím zabývat, mě to kraftění na dálku za stolik asi jako neláká, bych pravdu řekl. No jo, chtěl by to otevřít nějakou pořádnou masové odesílání duší na onen svět. Masové zpracovatelství duší. To je to, že vy je nemůžete ani jako uskladnit. Já nevím, čemu je to uskladnění, když mi tam nevydrží pomalu ani jako chvilku. Tyhle další mrtvola. Jajajaj. Dobrá. Já vlastně ten úlomek uvidím tady, když tam bude nějakej. OK. Jo, to je pravda. Dobrá, takže potřebujeme ne tohle sto. Duše, oh wow, maso 3, 2, to si děláš, nebo 2, 3, to si děláš srandu a 2, 2 kůže? Ty vole, to nemám. Kde mám tu kůži? Teď jsem ji vzal? Ne, tady je. Já ji nemůžu vzít, ajajaj, počkej. Tady musíme všechno vyházet. Ne, to mi vrať. Můžu dát takhle, lepky asi potřebovat nebudeme, krev asi taky ne. Dobrá, a tady máme taky orgány, no ale my toho máme teďka tolik, že... Dobrá, tak jo, tak to uděláme takhle, tohle budeme mít teda u sebe, to je asi nejlepší kůže, kterou mám, že je jedna, no tak to je trošičku. A maso, já mám plus 2. Já teoreticky můžu teda to maso udělat plus... Můžeme to trošku vylepšit ještě. Au, já můžu boostovat hnojivo. Tohle jsou věci, OK. Tohle jsou věci, které se vám budou hodit, když tu hru hrajete od začátku. Když tu hru máte dohranou a jenom doděláváte to DLCčko, tak já nevím, mně přijde, že je to asi k ničemu. Nebo k ničemu, no. No, všem mi to pomůže. Nejsem si jistý. Jo, takže... Jo, no, uvidíme. Hele, takhle zatím, já si nechám zatím nějaký úlomky, takže tak. A on to moc nepomohlo, no, trošku to pomohlo. A já nemůžu léčit ale tu duši. Oh, já musím mít, něco musím mít plný, že jo, asi, anebo oboje musím mít plný. Já buď to musím mít to plný, anebo musím mít přes. Jak to tak vidím asi. OK, fuck. Nemám úlomky. Jaj. Dobrý. Počkej, cože to bylo? Kůže nebo kůže? Moso nahoře. No, ty vole. OK, to uživatelský rozhraní tady je takový trošku jako... kůže je 2. No teď to mám zase v inventáři, takže to není v tom boxu, takže se to... Fuck. Kůže je... Ne, ty, a, OK, ale co já mám za kůži do prčic? Plus červenou. OK, plus červenou. Dobrá, tak jo, uvidíme, jestli tohle zafunguje. Jo, ty kombinace, já myslím, že můžu mít aspoň něco.
z těch lebek, ale já musím mít asi všechno. Když uděláme tohle, tak to léčit nemůžu, a když uděláme tohle, tak já potřebuji ještě bílou a červenou asi. Jo, já buď to... Jo, to znamená, když tady je jedna, kdyby tady bylo jedna jedna, tak mi je asi jedno, že to maso má 2-2 nebo něco takového, nebo 1-2 nebo tak, ale musí to mít minimálně ty požadavky, který to vyžaduje, a tady... Fuck. Ah. No to nemám úlomky, no. Tak si tady užij... A já ji můžu poslat... No, ona je zraněná, nemůžu jej asi poslat, co? Tak to je paráda. No dobrá, no. Takže co teď? Co teď? Co teď a co potom? Ježiš, tady mám ty... ty. Ty ohrádky na ty hroby. Dobrá. Máme někde nějaký ještě... Tady máme úlomky. Musíme zpracovat ty úlomky. Co to bylo? Kůže a maso, že jo? Jenže ty jsou vždycky stejný od začátku. Kůže a maso. Maso, kůže... no to je vždycky stejný, to mi nepomůže. Srdce a střeva, takovýhle věci se líšejí. Tohle co je nový. Ne? Jasně. Jo, já jsem se chtěl podívat na ty. Já jsem se chtěl podívat na... ty další orgány, ale to tam neukazovalo. To se tady nepsalo, co potřebuji za další... Jo, ne, vlastně, já to musím upgradeovat prvé, já musím vytvořit ty, že jo? No jasný, OK. Takže potřebuji spousta baněk, kolik? 1, 2, 3, 4, 5, protože dvě už máme, že jo? A 10 simple partů. Simple party jsou jednodušší, banky budou horší. Teď by se mi hodilo to stavení na dálku. To stavení na dálku je dobrý, ale přijde mi... stejně tam musím jít. Stejně tam půjdu. Takže vlastně... Co? Co se změnilo? A já mám jenom dva úlomky, což já myslím, že mám víc. OK, takže potřebuji další. Jo, OK, tak než tam dojdu, tak se to vlastně asi vytvoří, že jo, no, to je pravda, ale... Jo, jakože, super, no. Dobrá, pojďme odebrat tyhle věci, to... máme něco minus. Co to bude? Teď je to 6, když vezmu tohle, tak to bude 5 a dáme 7. Máme někde minus červen, minus bílou nemáme nikde jinde, no tak 7 zase dobrý, no tak asi fajn. Ach joj. A už to musím mít pohřbívat a tady přestávám mít místo. Oni se dají dělat ty větší, ty mrtvoly, ale s tím já upřímně teďka asi jako se pitvořit tady nebudu, to je zbytečný, možná je zbytečný se tady pitvořit na videu s těmahle věcma. To je fakt, je to fakt o ničem tohle, ty videa potom, táhni. Když tady jenom dělám mrtvoly a hroby. To je nuda, ty DLCčka, ty jsou zábavný kvůli příběhu. Kvůli tomu, co se tam děje, tyhle ty jako nové věci typu můžeme dělat duše a taky, jo, to je fajn, dobrý, díky, jasný, a jaký je příběh? Jo, a my jsme měli dělat co ještě teda, abychom aspoň nějaký příběh tady měli, tenhle díl, protože to vždycky mi přijde tak pitomý, když celý díl tady dělám. Jurika určitě můžu navštívit. Celý díl tady dělám nesmysly a v příběhu se dál neposuneme. OK, pojď sem. Úlomek tam máš, potřebujem ho. Nemáš, ty vole. Dobrý, tak teďka, když vím, že to musím dělat hnedka ty duše, tak žádná nemá úlomek, jako. Ach jo. Tak, extrahuj duši, třeba tahle bude lepší. Z toho dostanu úlomek taky nějaký, ale třeba nebude tak... co kdybych ji tady celou dobu nahánil takhle? Bude se taky zhoršovat? Volen z toho. Tak a já potřebuji, hele schválně, jo? Dva červený, jo? OK. Teda dva bílý, tak dáme to tam.
To červený jako asi trošku to vylepšíme, ale není to asi ideální, že jo? Není to asi úplně ideální. No a já to nemůžu vylečit, protože potřebuju červenou lepku. Do prkínka. Ajajajajaj. Já kdybych dal tohle, tak to není tak dobrý. Jako tohle. No. Já potřebuji jednu červenou lepku. Já potřebuji jednu. No a ta duše už je v háji. K čemu jsou ty kontaj? Ne, počkej, já jí mám tady. What? Proč mám obě tady? To jsem tam dal. Wait. Ha? No a víte, v čem je teďka problém? V tom rozhraní tady. Když si uložím hezky ty duše, která vyžaduje tu 2-2 kůži a 2-3 maso. Obě jsou 94%. I když by to podle mě asi být nemělo 94%, nevím. Která z nich to je? Vím to? Nevím to. Tak kliknu na tuhle. Jo, sakra, ta to není. Sakra, vlastně, já už ji mám zase v inventáři, takže si musím zase... teď mám zase v inventáři, takže... Wait, what? 2, 2, 1. Teď mám v inventáři tu jinou. OK, tu hodím do inventáře. A z toho kontejneru, protože tohle bylo to 2 a 1, 2, nebo co to bylo? 2, 1. Prosím, kam mi zmizela ta duše, která má 2, 2, 2, 3? Tak teď jsem z toho jelen. To byla nějaká blbost určitě, zase někde jsem něco... Já vás musím ale uskladnit, hoši, nebo mi tady... Proč tady nemůžu stavit ty mrazící palety? Jej, to vláda mě trošku teda drbe tady, nebo to rozhraní tady všeho toho, týhle stavby. To mi trošku kazí ten dojem z toho DLCčka, ale... Dobrá, takže já mám kontejner... Tyba, oni jsou pojmenovaný stejně, já myslím, že bude kontejner 1 a kontejner 2. A on to kontejner 2 je jako level, jako úroveň toho kontejneru. 91%, 92% jsou stejně procentuálně. Mi přijde, jak kdyby tam i zmizela. A nebo se skopírovala na tu stejnou, what the fuck? OK. No. Takže to byla ta poslední, co jsme teďka... Vy to, že jo? No, tu máme u sebe. A teď tam dáme tu z toho kontejneru. A ta má úplně stejný ty. Tak to je jako dobrý, no. Tak teď, jo, a já potřebuji furt tu červenou tu. Já potřebuji furt tu červenou lepku jednu. Tak, teď jsem z toho celý zmatený a nevím, co je teda co. Jo, ta zůstala v tom. No, tak to je dobrý. Uvidíme. Jdeme za Jurikem. Já potřebuji další mrtvolu pak. Juriku, kde seš? Myslím, že tady je nějaká zpráva od Jurika. Zdravím, hrobaři. Cítím se dneska o moc lépe. Jestli mě hledáš, budu navštěvovat nejzajímavější místa ve vesnici. Najdeš mě tam, Jurik. Zdá se, že se někdo rozhodl navštívit hospodu. Není trochu brzo, aby chodil ven? Pravděpodobně to stále ještě nebezpečné. U nás to teleportuje, super. Velmi zajímavé, Juriku. Hej, hrobaři. Nevěděl jsem, že jsi dokázal udělat přátelé s někým, že jsi přítel s někým z města. A je to dobrý parťák. Našel by útulné místečko rovnou pod pitevnou. Díky němu žijí tady. Jo, tak to jsem za tebe moc šťastný, pane Juriku.
Je také dobré slyšet, že hrobaři záleží na ostatních lidech a nejenom na něm samotným. Jestliže znovu někdy naštívíš vesnici, přijď nás opět navštívit. V těchto dnech nám opravdu chybí nějaká vytříbená společnost, jako vaše. No, ok. Dobrá. Zjistí zase něco o dalších dvou úlomcích. Jo, a tohle mě zpátky neteleportuje. Tyvole, zpátky si teleportovat musím sám, jo? To je výborný teda. To je teda výborný. Kde mám ten taj? Tak, použij. Tak, sweet home, nazdar. Dobrá. Jo. Možná jsem se měl ptát někoho jiného. Možná jsem se měl ptát tý hospodě na něco. Jo, to je jedno, protože já potřebuji teďka udělat baňky. Já můžu udělat 4. Shit. Tak mi udělej ještě nějaký dvě tady skla. Takhle dvě skla. To by stačilo zřejmě. Proč tohle to nejde odeslat? Co tomu chybí? Co? Práce tomu chybí. Práce. Dobrá. Okay. Peníze, potřebujeme peníze. Nevím na co, ale potřebujeme peníze. Nemám suroviny? Co mi chybí? A jak poznám, co to je? Zruš to. Tak. Nevím. Tohle tam pošli. Tak. Dobrá. OK, cool. Tak, a co jsme potřebovali? Simple party, že jo? 10 simple partů a 5 těch baněk. No, nějaký vyrobíme, protože já tam nějaký mám, ale zase do zásoby, aby byly tak, 1, 2, dobrá, a tímto dnešní epizodu tady zabalíme, kolik? 10, takže 2 dáme pryč. Jo, no já budu muset získávat ty soul shard, tady můžu taky teda udělat, jestli to chápu dobře, tu blbom, ten soul receiver, ano, tak to uděláme tady rovnou, někam to strčíme, tady se vejde krabice ještě, ale tady to dáme, no je, Zuzko, to je, sem se to vleze, to je super. Je tady něco, co ještě, tyjo, mě by se fakt líbilo, byl by fakt dobrý, kdyby ty stanice, které už máte postavený, byly nějak jako zvýrazněný nebo označený, jo, nebo něco, a věděli jste, jakože je hotovo. No, takhle nevím, jestli je hotovo. Jestli mám co potřebuju, bych musel obcházet. Každopádně, pro dnešek všechno, hleďte se. Tam se nějak divně pomíchali duše, ale já věřím tomu, že vy rozhodně díky tomu, že bedlivě sledujete každý můj neomalený krok v této hře, tak mi určitě v komentářích rozepíšete krásně, co jsem tam udělal špatně a co se vlastně doopravdy stalo. Já jsem si toho během teda hraní nevšiml. To se hold stává. Jsem si jistý, že vy jste si taky spoustu věcí, když hrajete hry, nevšimli. Kdyby na vás někdo koukal, tak vám to všechno řekne, co jste přeskočili. Každopádně nevím, co se stalo, jestli se mi tam nějak pomíchaly duše, nebo vypadly dvě duše, třeba byly dvě duše v jednom těle, co já vím. Jedna možná nestačí, že jo, třeba to byly dvojčata. A nebo já nevím, co se tam stalo s těma dušema, jako proč najednou ta jedna vyžadovala úplně ty stejné věci, jako ta před, jako ta nová. A to měla být ta stará, že jo. Netuším. A jo, třeba ten další bug, ten poslední, od té doby, co to vydali, tak vydali asi 4 patche nebo něco takového, takže pár bugů tam bylo rozhodně, no tak uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne, no každopádně potřebujeme spoustu úlomků potřebujeme a technicky za to nepotřebujeme kombinaci z každého orgánu, ale stačí nám jeden mega orgán asi, bych to tak viděl. I když mi přijde, že když to máte přesně, že to dává, že to líp léčí. Nevím, to musím ještě otestovat. Problém je, že já bych to otestoval, já bych si tam s tím hrál a orgány prohazoval tohle, jenže ta duše chradne. Jo, a ten výsledek je horší a horší, čím dál tím. No tak nic, to uvidíme. No. Hele, všechno pro dnešek, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper, pro nový DLC Better Safe Soul a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.